Dobrý den, dámy a pánové, já vás opět vítám v online prostoru v této nejisté době a dnes se podíváme na začátek v ohromné skupiny živočichů a to budou členovci. Podívejte se tady na toho fešáka, no, to já se budu jenom rozplývat, tak pojďme na to. Členovci, tato skupina byla nazvaná podle toho, že ti živočichové, které zde najdeme, mají členité tělo. Hlavně takovým tím typickým znakem jsou článkované končetiny, jo, oni nemusí mít vyloženě článkované těličko nějak extrémně, ale hlavně článkované končetiny. No a je to skupina, která v sobě čítá kolem 1,5 milionu druhů. Porovnejte si to, dejme tomu, já nevím, s počtem ryb, kterých je kolem 30 tisíc druhů a najednou tady máme členovce, kterých je kolem 1,5 milionu, takže to je propastný rozdíl. No a spoustu členovců my dnes ani ještě neznáme. Ti živočichové se schovávají třeba pod zemí, ve dřevě, hodně jich žije právě v tropických deštných pralesích a čekají ještě na objevení. A v některých členovcích třeba může být ukrytá nějaká látka, která může být potenciálním lékem. Takže je dobré se o tu přírodu starat, protože my, když si zlikvidujeme například tropické deštné pralesy, tak si můžeme zlikvidovat živočicha, který v sobě může mít nějakou doposud zatím neobjevenou látku a ta látka by mohla být potenciálním lékem například v boji s rakovinou. Takže je to opravdu z tohoto hlediska takové propojené. Jsou to živočichové, které velmi dobře znáte. Tady máme například mravence. I když se nemusí zdát, že mravenci jsou důležití, tak jsou neskutečně důležití. Jsou to takový čistitelé těch lesů, takže oni opravdu se do těch mraveništ velmi často stahují to, co různě najdou, nějaká mrtvá tělíčka živočichů, dokonce i loví. Někteří lidé používají mravence na očištění kostí, když chtějí mít vystavenou lebku. Tak tu hlavu toho daného živočicha třeba srnky dají do mraveniště, no a oni se o to postarají úplně luxusně. Jsou tu živočichové, bez kterých by už některé organismy nemohly fungovat, protože tady vidíte včelku a opravdu některé rostliny a včelky mají mezi sebou těsný vztah. Hovoříme o té symbioze. A došlo to opravdu až tak daleko, že pokud by došlo k vyhynutí včel, tak řada rostlin by dnes nebyla schopná se rozmnožovat, protože oni ty včelky potřebují k tomu, aby došlo k přenosu pylu. Některé rostlinky to neumí jinak, než právě přes tyto opylovače, jako je například tady ta včela medonosná. No a bohužel v poslední době je to tady se včelství poměrně špatné, tam je kosí několik parazitů, nějaké choroby a o tom si ještě budeme povídat. No a členovci jsou živočichové, kteří žijí po celém světě. Když chceme vyjádřit, že nějaký živočich je na celé zeměkouli téměř, tak se říká, že je takzvaně kosmopolitní. To je takové nové slovíčko, je to kosmopolit a takovým typickým kosmopolitem je tady moucha. Moucha o domácí každý zná, každého určitě už někdy otravovala a nedej bože, vedle mohl to být i komár, jo, a další živočichové. A i když jsou nepříjemní, i když jsou to živočichové, kteří přenášejí, dejme tomu, i různé choroby, ta moucha může, protože si velmi často sedá na nějaké výkaly a podobně, tak oni jsou prostě součástí potravního řetězce a hmyz je opravdu potravou, dejme tomu, pro ptáky, pro obojživelníky a mnoho dalšího. I ryby se živí například členovci hmyzem, koříši a podobně. No a jak už jsem říkal, oni mají článkované tělo, potažmo končetiny. Tady se můžete podívat na krásného, teď si schválně zkuste říct, co to je, a asi málo kdo by typoval motýla. Prosím pěkně, toto je motýl. Jmenuje se Nesitka sršňová a já se vás zeptám, hodím sem takový easter egg, bude to pro moje žáky. Pokud mi do mailu napíšete, jak se označuje schopnost živočichů nebo takový stav, znak, kdy nějaký živočich dokáže napodobovat jiného živočicha nebo část rostliny, tak máte u mě jedničku. Takže ještě jednou, jak se nazývá schopnost, vlastnost toho daného živočicha, který dokáže napodobovat buď jiného živočicha nebo část rostliny. Jak se tomuto obecně říká mezi biology?
Tak já doufám, že jste otázce rozuměli a pojďme se podívat na stavbu těla těch členovců. Oni mají hlavu, na hlavě tak často nesou nějaké smyslové orgány, jako jsou oči a potažmo tady jsou dokonce i tykadla vidět. Jo, jak jsem poznal, že toto není nějaká vosa právě podle těch tykadel, toto jsou tykadla typická pro nějaké motýlovité organismy. Dále tady máme hruď, hrudní část, no a na hrudi mohou anebo nemusí být křídla, ale řada hmyzu křídla má. No a potom je tady poměrně velký zadeček, jo? A, takže zadeček, hlava, hruď a zadeček. Některým živočichům, některým členovcům hlava a hruď srůstají dohromady a hovoříme o takzvané hlavohrudi. Hlavohruď a zadeček. To mají třeba roztoči a karína, budeme si to taky zmiňovat. No a oni nemají žádnou pevnou vnitřní kostru, ale jejich pokožka vylučuje takovou tvrdou látku. Této látce se říká chitin a hovoříme o tom, že tvoří takzvanou kutikulu, horní část, je to takové brnění. Jo, tady máte třeba štíra a právě ten štír, kdybychom na něj klepali, což nedoporučuju, tak bychom opravdu cítili, že je poměrně tvrdý. A tato kutikula s těmi živočichy neroste. Oni ji musí schazovat. Představte si, že máte nějaké oblíbené triko, to triko nosíte strašně rádi, nechcete se ho zbavit, ale přijde okamžik, kdy jste z toho trika vyrostli, tak se ho musíte bohužel zbavit, buď ho dáte mladšímu sourozenci, nebo ho věnujete někam na charitu. A tady ti živočichové musí tu vnější schránku schazovat a opravdu ono to pak vypadá nějak takhle. Tady vidíte svlečku exuvy pavouka, je to nějaký sklípkán a právě ten sklípkán už byl, nebo ten jeho obleček mu byl těsný, takže on, protože vyrostl, tak musel se z té svlečky dostat ven. Takže ona potom praskne, otevře se, ten pavouček z ní vyleze. On je nějaký ten den, dva, tři takový měkčí, ale zase mu po čase ta kůžička stvrdne. Jo? A tomu se říká svlékání. Oni rostou takzvaně skokem. To znamená, oni v tom brnění vyrostou, to brnění je mu těsné tomu živočichovi, tak ho schodí a takhle se to potom děje v nějakém pravidelném i nepravidelném rytmu. Takže to byla takzvaná svlečka. Tak, já tedy věřím, že ten úvod byl jasný. Tady vás potom poprosím, napište si nějaké poznámky z toho úvodního povídání a já půjdu rovnou dál. Videjko si samozřejmě zastavte. Tak, to je všechno. Takže teďka stop a já budu povídat. Jejich nervová soustava je žebříčkovitá. My už jsme se s tou nervovou soustavou setkali u kroužkovců u žížal a i zde se hovoří o takzvané soustavě žebříčkovité. Opravdu to vypadá jako jednotlivá madla nějakého žebříku. Takže to je nervový systém. Dokonce někteří živočichové, jako je třeba šváb, byly dělané experimenty, kdy švábovi byla uříznuta hlava, byl takzvaně dekapitován, tak dokázal přežít další dny, protože oni opravdu nemusí být ta centra nervová v té hlavové části, ale opravdu to mohou být rozložené různě po těle. Oni dýchají různými způsoby. Vodní členovci dýchají žábrami. Tady máte pohled do těla kraba a když se potom podíváte doprostřed, tak po levé a po pravé straně máte takové výstupky a to jsou ty žábry. Jo, tady vidíte schránku, to je ta svlečka exuvie krabí. Nebo mohou dýchat plicními vaky. Plicní vaky nacházíme například u pavouků a nebo u hmyzu potom nacházíme takzvané vzdušnice. A tady jsou ty vzdušnice krásně vidět v takové housence. Když se podíváte, tak ty vzdušnice jsou tam znázorněny krásně bílé. A to jsou takové trubičky, které často vedou po celém těle, bývají hlavně třeba v zadečkové části a díky těmto vzdušnicím probíhá dýchání. Oni nejsou moc výkonné, tady to vidíte, je to vstup do těla a oni jsou závislé na koncentraci kyslíku. My máme v atmosféře kolem 21% kyslíku, takže ten hmyz je ve své velikosti limitován právě z tohoto důvodu. A kdyby bylo v atmosféře kyslíku více, tak by i tyto vzdušnice byly efektivnější a ti živočichové by mohli být velcí. Takže představte si, že na Zemi, když bylo více do kyslíku, což v určité době by bylo, například v druhohorách, tak tady byly živočichové hmyz, který měl klidně 30 cm na délku. Jo, představte si nějakou vážku nebo stonožku, která měla půl metru. To je pro nás nepředstavitelné, ale opravdu podobní živočichové se tady pohybovali.
Jejich cévní soustava je obvykle otevřená, to znamená, že oni mají sice nějaké cévy, ale krev nebo ta hemolymfa, ta míza, kterou mají uvnitř těla, tak se vylévá do prostor těch orgánů, ale mohou mít srdíčko, které tu krev vlastně pohání, aby se ten kyslík dostal ke všem orgánům v rámci celého těla a mají velmi zajímavé a velmi rozmanité smyslové orgány. Tady vidíte například oči. Všimněte si, že my můžeme říct si, máme tady dvě oči, ale v každém tom oku je spousta dalších malých mikroskopických očiček. Jo? To tom si ještě budeme říkat. Nebo mohou mít tykadla. A taková velká tykadla, tak mívají třeba můry a oni je tady. Tady je krásně vidět určitý souboj, určitá válka, dejme tomu mezi můrami a netopíry. Často to funguje tak, že můry mají ta tykadla, aby zachytili signál, který vysílá netopír, takzvanou echolokací. Netopír se řídí takovým radarem, jo? A on vyšle signál se odrazí od té můry a netopír ví i večer, kde ta můra je. Jenže ty můry si vypracovaly takovou protiobranu, oni těmi antenkami, těmi tykadly skenují to prostředí a když najednou zachytí signál od netopíra, tak ty můry dokážou velmi rychle sklapnout křídla, spadnout na zem a ten netopír proletí na prázdno. Jo? A teďka je na tom netopírovi v uvozovkách, aby se tomu přizpůsobil zase, takže je tady takový evoluční, neustálý evoluční souboj. A u těch členovců je to velmi krásně vidět. No a jsou to živočichové, kteří mají většinou oddělené pohlaví, to znamená, nacházíme zde jak samce, tak i samici. Tomuto se říká gonochorismus, jsou to gonochoristé, toto vědět nemusíte, opakem by byl hermafrodit. Stačí mi, že mají oddělené pohlaví a někdy to funguje velmi zvláštně. Někdy ti živočichové mají svoji královnu. Mají samici, jejíž účelem je plodit potomky a to je vlastně ten živočich, který je v té dané skupině nejdůležitější. A tady vidíte včely, potažmo třeba i mravenci to mají podobně a toto jsou velmi zvláštní skupiny živočichů, kteří jsou neskutečně takový specializovaní. Opravdu každý člen tam má svoji funkci, máme tam takzvanou kastaci, jsou tam různé skupiny těch jednotlivých zástupců, někdo se může starat právě ta královna o plození potomků, další opečovávají tu královnu, další se zabývají krmením těch larviček, další sbírají pyl, potom jsou tam někteří jedinci, kteří se starají o ochranu toho společenství. Takže opravdu je to až neuvěřitelné, jak dokáží ti živočichové kooperovat v takovéto sociální skupině. Říká se, že ta jejich specializace je opravdu tak velká, že kdyby nastala nějaká přírodní katastrofa obrovská, tak pravděpodobně tyto živočichové by byly první, kteří by asi vyhynuli. Zatímco takový čváb, ten přežije skoro všechno i ozáření radiací radioaktivní látkou. No a oni opravdu často mohou se chovat velmi neobvyklé, až nám z toho jde hlava kolem a dokáží v uvozovkách spolupracovat. Vemte si, že oni mezi sebou nehovoří nějaké slovy, ale mohou vydávat různé chemické látky, mají naprogramované nějaké programy. A opravdu, když se třeba stěhují mravenci z jednoho místa na druhý, tak dokážou překonat neskutečné překážky, dokážou vytvářet ze svých tělíček mosty, jejich účelem chrání tu královnu, vytvářejí tunely, kterými se proplétají. Takže opravdu tohle je naprosto neuvěřitelné a někdy dechberoucí. Hlavně u těch mravenců je to opravdu excelentní. No a o kom bude řeč, o kom se budeme bavit? Budeme se bavit o pavoukovcích, nádherní živočichové. Já si myslím, že je to skupina živočichů, která je bohužel lidmi hodně nenáviděná. Lidé se jich bojí, ale je to úplně zbytečně, protože jsou to živočichové naprosto nádherní. Podívejte se na ta roztomilá očička. Teď se můžeme dívat krásně z očí do očí. Dvě oči naše, 8 očí pavoučích. No, není to nádhera. Takže pavoukovci. Potom to budou korýši, to je velmi rozmanitá skupina, opravdu taková od korýšů velkých po mikroskopické, které vytvářejí v mořích takzvaný kryl. A budeme se bavit o vzdušnicovcích, kam patří hlavně hmyz. No a tady jsem vybral nádherného roháče, takže to je živočich ze skupiny brouků. A podívejte se na to tělo, taky nádhera, co na to říct. Takže já si myslím, že nás čeká velmi zajímavé povídání.
Tak, napište si poznámky zase. Já doufám, že se vám kapitolka líbila a budu se těšit brzy na viděnou nebo naslyšenou a čekají nás pavouci. Už se nemůžu dočkat.